dnešní fotbal je fakt rychlej. A když na sobě nebudeš makat, je problém, že v budoucnosti bude ještě rychlejší. Řešení herních situací je pod tlakem času a hlavně soupeře. Je potřeba víc běhat bez míče, čili musíš mít větší kondici. Musíš dát prudší přihrávky. Musíš přebírat přihrávky v pohybu a do prostoru, a do správného prostoru. Není to jednoduché. Musíš 7x, 8x naběhnout zbytečně a stejně ten míč nedostaneš. Musíš po devátý. A už normálně hraje. Samozřejmě, když chceš víc na sobě pracovat, tak musíš vědět, co chceš dělat a proč to děláš. Bez toho se neposuneš dál. Sport jako takový musíš mít rád, ale fotbal ten musíš milovat.